všichni, vítám vás u dalšího videa. První odpovím jeden dotaz, který mi přišel. To víno, které vidíte za mnou v mých videích, není moje, ale mých rodičů. Dobře, tak to by bylo. Jdeme dál. Dnešní video bude trošičku už více badmintonové a bude s raketou. Takže budu po vás chtít, abyste si připravili raketu, obal od rakety a míček. Následující cvičení bude pinkání o zeď. Prosím vás, jděte se prvně zeptat svých rodičů, jestli můžete tady toho cvičení udělat, protože ne v každé domácnosti je tady tohle schváleno. U mě rodiče mi to dovolili, ale musela jsem se prvně zeptat. Dnešní video všechno. Jestli máte nějaké videa nebo fotky z toho, jak cvičíte, tak mi to klidně posílejte. Já buď jestli to bude něco nového, já to můžu použít jako inspiraci, a nebo jestli to bude něco z mých videí, tak já to určitě ráda uvidím a možná to i vložím do svých videí jako
nějaký jiný pohled, jak to dělá někdo jiný. Samozřejmě já to dělám nějakým svým způsobem, vy máte nějaké jiné své způsoby, takže ať mám více pohledů toho, jaké každé cvičení můžete udělat. Takže mějte se a vidíme se v dalším videu. Já to neumím zakončit! It might seem crazy what I'm about to say.